Hezký den, dámy a pánové, dnes je pondělí 9. prosince, ale mikrofon vás za společnost X-Tray Broker zdraví Jaroslav Richta. Máme za sebou velmi úspěšný konec týdne, který přinesl na akciové indexy ve Spojených státech i v Evropě docela solidní zisky, ke kterým přispělo mimo několika dalších pozitivních poznámek ze strany USA na toto téma obchodní dohody také velmi dobré makro, které bylo zveřejněno v pátek ve Spojených státech, a to byly výsledky z pracovního trhu, kde americká ekonomika v tom minulém měsíci vytvořila 266 tisíc nových pracovních míst, čekalo se 181, což už samo o sobě by bylo docela dobré. Nakonec je to téměř nějakých 80 tisíc, nebo myslím, že 80 tisíc pracovních míst více. Nezaměstnanost nám klesla na 3,5%, čekalo se 3,6%. A velmi dobře dopadly také vlastně výsledky spotřebitelské důvěry, která rostla na 99,2 bodů. Takže tohle určitě byla věc, která trhy hodně povzbudila. Povzbudila také americký dolar, protože jestli se Fed na tom posledním zasedání obával nějakého zpomalování tvorby pracovních míst, tak ta poslední data ho z toho rozhodně vyvedla, což samozřejmě ještě více snižuje pravděpodobnost na nějaké brzké snižování úrokových sazeb. Takže dolaru včera samozřejmě tenhle report hodně pomohl, ale pomohl také té náladě na finančních trzích, jak vidíte, na těch akcích. Ta byla poměrně dobrá. Když se podíváme na situaci na těch hlavních měnových párech, euro-dolar krásným způsobem nám zareagoval a dolar samozřejmě výrazně zpevnil, vrátil se zpět trošičku níže od toho středu toho konsolidačního pásma, které se držíme od zhruba října letošního roku. Společně s těmi čísly včera, teda v pátek, byly zveřejněny také výsledky z kanadského trhu práce. Ty dopadly zase naopak, ty dopadly výrazně hůř, než se očekávalo. Kanada přišla o nějakých 71 tisíc pracovních míst, nezaměstnanost rostla o 40% na 5,9% a díky tomu samozřejmě ta reakce na tom měnovém páru USD CAD byla hodně viditelná, hodně výrazná a jednoznačná. V podstatě Kanaďan díky tomu makru výrazně oslabil a v podstatě kompletně zlikvidoval ty ztráty, teda zisky, které nabral po zasedání kanadské centrální banky v minulém týdnu. Takže tohle byl jeden z těch důležitějších fundamentů. A potom jsme se dočkali také zasedání OPECu, které teda už probíhalo od čtvrtka. V pátek každopádně bylo oznámeno, že ta ropná produkce kartelu se skutečně sníží o 500 000 barelů, což už bylo tak nějak ve středu avizováno. V pátek se to skutečně potvrdilo. Ropa se dočkala růstu, vrátila se v případě Brentu až nad $64 za barel, kde se drží také v průběhu dnešního rána. Takže tohle byly asi ty nejdůležitější fundamenty. Když se podíváme na ty další měnové páry, tak Libra po včerejšku, teda v tom pátku, se více méně držela, lehce nám ztrácela, ale nebylo to nic úplně zásadního, bylo to hlavně spojeno s tím lepším americkým makrem, s tím, že velkou část těch zisků, které se nabrala vlastně od začátku minulého týdne, tak ty si drží také začátkem tohoto týdne. Připomínám, v tomto týdnu ve čtvrtek se konají Británii parlamentní volby, které v podstatě budou rozhodovat o tom osudu vlastně Británie v rámci Evropské unie, takže věc, která bude rozhodně, řekněme, velmi sledována a která může potenciálně to dění na Libře docela významným způsobem ovlivnit. Libra v tom minulém týdnu breakla na úroveň 1,3 dolaru za libru, což jí dodalo docela silný technický impuls k nějakému dalšímu posilování. Japonec v minulém týdnu vlastně zpevňoval na páru s americkým dolarem i díky tomu, že přece jenom na těch trzích, aspoň v té první polovině týdne, byli jsme svědky nějak určité zvýšené averze k riziku. Nakonec ty své ztráty, ty své zisky nedokázal umazat, podržel si je, takže zůstáváme na nějakých 108,50, 108,60. Australan silnější vůči americkému dolaru, hlavně díky tomu od začátku týdne. Novozelanděn rovněž dokázal lehce zpevňovat vůči americkému dolaru, ty zisky si podržel. Takže obě dvě ty měny dokázaly růst. Částečně samozřejmě pomáhají i ty očekávání případné dohody mezi Amerikou a Čínou. Zlato, stříbro v minulém týdnu samozřejmě díky tomu silnějšímu dolaru se dostali pod tlak. V pátek prostě rovněž reagovali na ty výsledky NFP, zlato momentálně nějakých 14,60, stříbro nějakých $16,50.
centů. Celkově jinak teda ten sentiment na trzích byl takový hodně jako zajímavý. Začátek týdne se úplně nevydařil, ten konec byl trošku něčem lepším. Když se podíváme na tu situaci na indexech, tak v podstatě se držíme stále na úrovni těch historických maxim S&P 500 3145 dolarů. V podstatě po té korekci jsme se vrátili zpět na úrovni toho historického maxima a DAX ten ty ztráty nedokázal tak výrazně zlikvidovat, každopádně rovněž zůstává na spíše zvýšených úrovních. Co se týče dnešní seance, tak z těch fundamentů, které nás čekají, tak zase tam to až tak moc nemám. Mám tam v podstatě nějaké sekundární data z Kanady, stavební povolenky. Budeme mluvit potom večer ještě z Austrálie, šéf Australské centrální banky. No a potom v těch dalších dnech tam už to bude o něco zajímavější. Zítra tam máme například čínskou inflaci, máme tam HDP z Británie, máme tam ZEV index. Ve středu asi nejzajímavější seance čeká nás vlastně zasedání americké centrální banky, která bude rozhodovat o sazbách, ty by měly zůstat bez změny. No a ve čtvrtek potom zasedání Evropské centrální banky, také docela zajímavá záležitost, plus jako sekundární makro ze Spojených států, jako třeba výsledky PPI. V pátek potom už to bude trošku klidnější, máme tam jenom výsledky amerických maloobchodních prodejů. Takže docela zajímavý týden, máme tam dvojité zasedání centrálních bank, těch dvou nejdůležitějších centrálních bank, to bude určitě jedna z těch klíčových věcí. Máme tam ve čtvrtek britské parlamentní volby, uvidíme, jakým způsobem se dohodne nebo nedohodne Amerika s Čínou. Takže opravdu týden docela zajímavý. Uvidíme, co to udělá s tím celkovým sentimentem na finančních trzích. Když se podíváme dnes ráno na futures, tak ty jsou víceméně stabilní. Amerika lehce klesá, Evropa lehce klesá, ale nic zásadního, takže by ta pondělní seance měla začít relativně v klidu. Tolik tedy pro dnešek ode mě, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost, sledujte nás na našich sociálních sítích, na našem webu a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.